na toulkách v Mexiku, měl toho na triku, pastor žil poměrně dost. V mexických věznicích po různých třenicích bejvával moc častej host. Nikdy však pastor Hill dlouho tam nepobyl, prchal z těch vězeňských děr. V bance pak Felpasu řekl si po kasu, než nabral na sever směr. Nebylo chudšího chlapa, každej ho litoval, jakmile potkat ho měl. V děravejch botách jak šlapal ulicí v Littleford v kabátě s tisícem děr. Kostel měl na spadnutí, cimře jen slamník a pár židlí rozvyklaný. Na mši však nebylo k hnutí, když kázal o tom, že krádež a loupež je hřích. Hned na to v Mexiku, u města Tepiku, zastavil pastor Hill vlak. Před poštovním vagónem, řekyžním žargónem, navalte peněžní vak. Na brodu přesel krík, přepad Hill dostavník, co vezl vojákům žou. Z horkýho Mexika s lupem teď utíká na sever, na Little Ford. Po celém Little Ford ví se, že pastor měl bídu a na polo zbořenej dům. Hrst bobů šetřil si v míse a na whisky neměl, tak pil jenom lacinej rum. Kostel měl na spadnutí, v cimře jen slamník a pár živý rozvyklaný. Na mši však nebylo k hnutí, když kázal o tom, že krádež a loupež je hřích. Napřes rok v Mexiku, na pátým patníku, pět mílí od Veracruz. Na zlatým závodu, kolama nahoru, leží tam zvrhnutej vůz. Ve spytli kulatý chlapům na vejklaty, dojel jen půpatí hor. Z horkýho Mexika s vejplatou utíká pastor Hill na Little Ford. Na každý vánoční svátky ztratil se pastor Hill na pár dní pryč z Little Ford. A než se navrátil zpátky, projel tu Santa Claus na koni každičkej kou. Roznášel desítky nůží, a kdo byl ten dobroděj, do dneška málo kdo ví. Málo kdo v Littleford tuší, kdo dával všem dětem dárky tak pohádkový.